Ahoj, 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 vítá vás filmová sedmička. Dnes máme ohromnou radost, jelikož dnešní žebříček o našich čtyřnohých kamarádech je v pořadí na 6. video na tomto kanále. Už jsme pro vás vytvořili 100 žebříčků a kvízů a rozhodně nehodláme končit. Uvědomujeme si, že bychom nemohli být na YouTube scéně tak dlouho bez vaší podpory, takže jsme se vás rozhodli odměnit čím jiným než videem. Je nám jasné, že mezi diváky je spousta milovníků psů, anebo alespoň lidí, kteří tento typ parťáka mají doma. Psi se nezapomenutelně zapsali i ve světě filmů, ať už jako hlavní zápletka příběhu, nebo jako hollywoodské hvězdy. Zmiňme dnes již opomíjeného ovčáka Rintintina, jenž se za svůj život objevil ve 27 snímcích. Pojďme tak dnes svým věrným kamarádům vzdát hold, tím, že si ukážeme 7 nejlepších snímků o nich. Ještě bychom chtěli zmínit, že jsme zde záměrně nezařadili animované filmy. Jdeme na to. Psí domov. Začneme poměrně novým snímkem Psí domov. Ten i přes svou vcelku dlouhou stopáž postrádá pasáže, u kterých by se divák nudil, jelikož příběh se točí kolem Fenky Pitbulla, jenž se snaží dostat zpět za svým páníčkem a na své 600-kilometrové cestě se musí potýkat s různými nástrahami. Hlavní postavou a hlavně tahákem psího domova je dříve zmíněná Fenka Bella. I přestože dnes bývá zvykem nahradit zvířecí herce animovanými zvířaty, tak zde vsadili na starou zlatou kartu a vyplatilo se. Bella je skutečná psí herečka a svými pózami a grimasy vždy přesně vyjádří, co by v daný moment chtěl divák cítit. Proto je tak jednoduché si tento snímek zamilovat. Bellu sledujeme od doby, kdy byla ještě štěně a se svým páničkem Lukasem dělala vše, stála mu po boku a byla smutná, když musela zůstat sama doma. Když se však nešťastnou náhodou ocitne opravdu daleko od domova, její láska k páničkovi je natolik silná, že se bez váhání rozhodne podstoupit nebezpečnou, ale dobrodružnou cestu zpět. Psí domov je zkrátka doják jak vyšitý a dotkne se i toho největšího tvrdáka. A pokud máte doma také svou Bellu, tak si ke sledování radši vemte krabici kapesníků. Umění tančit v dešti. Dalším v pořadí je nejnovější snímek z našeho žebříčku s názvem Umění tančit v dešti, což už samo o sobě je velmi překvapující překlad, jelikož v originálu se netančí, ale závodí. A přesně o tom je i námi vybraný film. Samozřejmě kromě závodění, je tu opět velmi důležitý vztah psa se svým páníčkem. Sledujeme vyprávění samotného psa Enza, jenž je v originálním znění dubován Kevinem Costnerem. Enzo je stejně jako jeho majitel zamilovaný do závodění a společně prožívají adrenalinové chvíle při rychlé jízdě anebo sledování jiných závodníků. Enzo zde působí jako velmi inteligentní tvor, a to hlavně svými myšlenkami. Celkově celým snímkem nás provází právě Enzo. Opět tu sledujeme vývoj lidskopsích vztahů od začátku, kdy byly jen Danny a Enzo, až po založení rodiny. Umění tančit v dešti, jako v podstatě každý psí snímek, sází na emoce a na naší lásku k psům. Tato metoda dokonce funguje ještě lépe, než když se tvůrci snaží vyvolat v divákovi emoce za použití dětí. Ne, my jakožto diváci mnohem častěji uroníme slzu nad chlupatými roztomilými miláčky, takže i zde čekejte jak vzrušující chvíle, tak dojemné momenty. Marley a já. Pravděpodobně každý, kdo se dívá na tohle video, viděl snímek Marley a já. Film o nejhorším psovi na světě je ve světě a hlavně mezi páníčky tolik oblíbený, a to hlavně z jednoho důvodu. Je totiž naprosto přirozený. Přestože je Marley opravdu tím nejhorším psem na světě, tak stále ho jeho páničci a všichni diváci milují. Je to z toho důvodu, že on je zkrátka jenom psem. Příběh se zde netočí kolem nějaké strastiplné cesty nebo srdce drásajícím příběhu. Marley a já je prostě jen o tom, jaké je to mít psa a přitom se snažit zvládnout kariéru, mít pěkný domov a založit rodinu. Každý, kdo má nebo měl psa, ví, že právě náš milovaný mazlíček tyto věci dokáže velmi zkomplikovat, ale přesto ho stále milujeme a nikdy se s ním nedokážeme na dobro rozloučit. Vedle excelentního Marleyho se zde objevuje Owen Wilson a Jennifer Aniston, jakožto pár, jenž si Marleyho pořídí. Oba herci patří mezi špičku, co se komedii týče, takže vám je jasné, že i zde studio udělalo správný krok. Oba dokáží ve vtipných momentech s Marleym vyždímat co nejvíce a tak se všem zúčastněným povedlo vytvořit komediální klasiku, která pobaví i diváky bez psů. Neuvěřitelná cesta.
Na čtvrté pozici se vrátíme zpět do 90. let, a to konkrétně ke snímku Neuvěřitelná cesta. Tento rodinný disneyovský film byl s největší pravděpodobností silnou inspirací pro první film z našeho žebříčku, jelikož stejně jako Bella, i zde se hlavní hrdinové vydávají na nebezpečnou cestu za svými páníčky. Tentokrát se však nejedná pouze o jednu fenu, ale o dva psy a k tomu ještě kočku. Příběh začíná v rodině, jenž jede na určitý čas pryč do San Francisca, avšak každý ze tří dětí má svého vlastního domácího mazlíčka. Nejstarší Petr má moudrého Shadowa, jeho mladší sestra Hope zase kočku Sesy a nejmladší Jamie má střešněného psa Chance. Rodina nemůže sebou na západ vzít tuhle partu chlupáčů a tak je načas nechá u svých známých. Hrdinové tohoto příběhu však nechápou, proč je majitelé opustili, a tak se po chvíli strávené na farmě rozhodnou utéct a najít je za každou cenu. Vydávají se tak na dlouhou cestu napříč Amerikou, při které musí překonávat různé nástrahy, jako jsou například divoká zvířata. Na cestě však zažijí i hezké chvíle a potkají milé lidi, u žádných z nich však nezůstanou a jdou si cílevědomě za svým domovem v podobě lásky od majitelů. Neuvěřitelná cesta dlouhou dobu patřila mezi klasické rodinné snímky. Poslední dobou ho však nahrazují novější, jako je například dříve zmíněný Psí domov, my si však myslíme, že Neuvěřitelná cesta má stále co nabídnout. 8 statečných. Opět se dostáváme k příběhu o přežití, i když tentokrát to není tak moc pohádkové, jako předchozí snímky. I přesto, že se opět jedná o rodinný film, zaměřený i na děti, nebojí se ukázat krutost Antarktidy a psy nechat podstoupit tu nejtvrdší zkoušku. Příběh o 8 tažných psech, zanechaných na Antarktidě a o jejich majiteli, jenž se za každou cenu snaží vrátit pro ně zpět, je natočen na základě skutečné události. I když je lehce upraven pro americký trh, jelikož skutečná událost se stala v roce 1958 a jednalo se tenkrát o japonskou výpravu. Dokonce právě o přímé skutečné události je natočen již starší snímek z roku 1983, původem z Japonska, takže se dá spíše říci, že 8 statečných vychází z japonského snímku. Tomu však vůbec neubírá na kvalitě. Psí herci jsou tu opět skvělí, příběh je stále zajímavý a vše podtrhuje dobrý výkon již zesnulého Paula Walkera. Sledovat skupinu psích parťáků, jak se musí najednou vrátit ke svým kořenům a začít si schánět potravu, je plný napětí a krásně ukazuje oddanost jak už psí, tak lidskou. 8 statečných je snímek, jenž mohou s plnou parádou sledovat jak děti, tak i dospělí, a my ho vřele doporučujeme. Psí poslání. Pomalu se dostáváme až k vrcholu dnešního žebříčku a na druhém místě velmi jistě sedí miláček dnešního publika Psí poslání. Tento snímek v roce 2017 vtrhl do kin a přitáhl spoustu rodin, dětí a hlavně majitelů psů před velké plátno, aby se mohli nechat pohltit příběhem psa, jenž se pokaždé reinkarnuje do nového života. V Psím poslání v podstatě sledujeme stěhování duše. Poprvé pořádně začínáme u pejska jménem Bailey. Ten se po skončení svého života opět narodí, akorát tentokrát ve zcela jiném těle, se zcela jiným jménem a hlavně s jiným životním posláním. Takto se to stává pokaždé a pes zažívá neutuchající lidskou lásku, aby se nakonec vrátil na úplný začátek. Co je však na všem nejzajímavější, je fakt, že si Bailey pamatuje vše ze svých předchozích životů. Můžeme tak poslouchat jeho komentář, jenž je přítomen po celou dobu stopáže, což nás ještě více propojí s jeho životem. Snímek natočil režisér Lasse Hallström, který je specialistou na tyto typy filmů. Dokáže v divákovi vždy zanechat skvělý pocit a přitom je dojmout, avšak v dokonale pasující míře. Psí poslání mělo obrovský úspěch a tak jsme se v roce 2019 dočkali pokračování, jenž se opět povedlo a provedlo nás další etapou Baileyho života. Pokud se vám video líbí, určitě dejte odběr, vás to nic nestojí a nám to hodně pomůže. Děkujeme a jdeme na první místo. Hachiko, příběh psa. I přesto, že je Psí poslání skutečně skvělým snímkem, stále je tu jeden, který je možná už mezi psími filmy kvalitou nedosažitelný. Ano, samozřejmě se jedná o skutečný příběh psa Hachika a není divu, že tento snímek natočil právě už dříve zmíněný režisér předchozího snímku. Hallström je prostě mistr svého oboru a už dvakrát nás dokázal dojmout u příběhu točícího se kolem psa. Zde se setkáváme s učitelem, kterého hraje Richard Gere.
ten jednou najde na nádraží opuštěné štěně a i přes prvotní nechuť ženy si ho nechá. Mezi ním a Hačikem se vytvoří obrovské pouto. Parker, jak se učitel jmenuje, výjíždí každé ráno vlakem do Chicaga, kde přednáší na jedné z univerzit. Hachiko ho vždy doprovází i přes fakt, že je vždy zavřen na dvorku, zkrátka se pokaždé dokáže dostat ven a snaží se majiteli projevit svou věrnost. Hachiko je také vždy v 5 odpoledne přítomen, aby mohl zase svého pána doprovodit zpět domů, poté co se vrací z práce. Jednoho dne ho však doprovodit nechce. Jeho páníček však už musí skutečně jet a Hachiko tak zůstane poslušně čekat, ale vlak, kterým Parker vždy přijíždí zpět, tentokrát přijede bez něj. Hachiko tak čeká mnoho dalších dní, i když už mu musí být jasné, co se stalo. Tento srdcervoucí snímek je ještě více dojemný, když víte, že se tento příběh skutečně stal. Pokud bychom tedy měli vybrat vítěze dnešního videa, určitě by to byl právě Hachiko. Snímků o psích miláčcích je skutečně mnoho, my jsme však s dnešním výběrem spokojeni, ale jestli k němu máte nějaké výtky, nebo byste ho poskládali jinak, určitě nám to napište do komentářů. Zároveň budeme rádi za každý like, odběr i sdílení. Pro dnešek se s vámi loučíme a těšíme se na vás zase příště, vaše filmová sedmička.